Teď bychom se podívali na monetární politiku v modelu ISELM a podíváme se konkrétně na monetární restrikci a jak se v podstatě jakoby v tom modelu ISELM vlastně ta monetární restrikce projevuje. My v podstatě budeme uvažovat jednak monetární restrikci dlouhodobou a jaké to vlastně bude mít dopady a potom monetární restrikci dočasnou a také se budeme zabývat vlastně tím, jaké to bude mít dopady. Jo, protože jde vlastně o to, že ten model ISELM se skládá jakoby z různých úrokových měr, nebo respektive obsahuje různé úrokové míry, tak vlastně jde o to, že to vždycky bude ovlivňovat vlastně různé ty typy úrokových měr, jo, a bude to na ně působit vlastně jakoby odlišně podle toho, jestli monetární restrikce je dlouhodobá, anebo jestli je monetární restrikce pouze dočasná. Takže půjdeme na to. Nakreslíme si v podstatě jakoby ten základní model, jo, to máte model ISELM, to znamená, tady vlastně máme IS křivku a tady máme ELM křivku. Tady vlastně na té ose nanášíme Y, to znamená produkt, a tady máme R, ano, R, což vlastně jakoby znamená dlouhodobá reálná úroková míra. Ano, R je dlouhodobá reálná úroková míra. Tak a teď jde vlastně o tom, co se v tomhle modelu stane, když vlastně dojde k monetární restrikci. Monetární restrikce v podstatě jakoby znamená to, že se ELM křivka posune tímhletím směrem. Ano, to znamená z ELM1, kde tady máme tedy nějaký ten výchozí stav, jo, to znamená Y1 a R1, a teď se vlastně díky monetární restrikci posune ELM1 tímhletím směrem na ELM2, to znamená tady do toho bodu. Otázkou je, proč vlastně tímhletím směrem. Jestli si vzpomínáte, tak vlastně v modelu ISLM, ano, pouze v modelu ISLM, když jsme vlastně brali, jakoby, když tadyhle vlastně bývala LM křivka, tak když se provedla monetární restrikce, tak ta LM křivka se takhle posouvala tímhletím směrem. Jo, aby se vlastně, protože monetární restrikce se většinou dělá z toho důvodu, aby se jakoby trochu snížil produkt, jo, tímhletím směrem. No a protože vlastně ELM křivka je z LM křivky odvozena, jo, ELM křivka je odvozena z křivky LM, tak jak jsme si ji vlastně kdysi odvozovali my, jo, tak to vlastně znamená, že to prostě musí být stejný účinek, ta monetární restrikce, jako na tu křivku LM. Jo, to znamená, kdybychom tady měli LM křivku, jak monetární restrikce ji posune sem. No a protože ELM křivka je vlastně z té LM křivky odvozená, no tak to bude mít stejný účinek. Jo, ELM křivka se díky monetární restrikci posune sem. Jo. Tak a teď nás vlastně jakoby zajímá, co se stalo. Produkt vidíme, že klesl, ale to nás jakoby zase tak nezajímá. Nás zajímá hlavně ta úroková míra a vidíme, že to R, to znamená ta dlouhodobá reálná úroková míra, vlastně vzrostla. Jo? Takže závěrem je, že R tedy roste. Tak, to je ale v případě, kdy to vlastně jakoby bude dlouhodobé. Ano, protože vlastně jakoby ono to R je prostě dlouhodobá reálná úroková míra. To znamená, když ta monetární restrikce je považována za dlouhodobou, že prostě takhle to bude dlouhodobě, no tak se pochopitelně bude měnit i ta dlouhodobá reálná úroková míra, že jo, protože je dlouhodobá. Jo? Co ale když monetární restrikce bude jakoby považována pouze za dočasnou? Co se v takovém případě vlastně stane? Zase nakreslíme si úplně ten samý model, jo, Y, produkt, R, jo, což je pořád ta dlouhodobá reálná úroková míra. Tady máme IS a tady máme ELM. Jo. Tady zase jo, nějaký ta rovnováha, to znamená produkt Y1 a R1. Teď opět jakoby vlastně dojde k posunu ELM křivky. Ano, to znamená, ale jakoby když je to pouze dočasné, tak vlastně když se provede monetární restrikce, no tak jakoby ten důsledek té monetární restrikce bude pouze dočasný, to znamená jakoby krátkodobý, můžeme říct. To znamená, a jak to asi ovlivní dlouhodobou reálnou úrokovou míru, jo? Slyší tam to slovo dlouhodobé. Dlouhodobou reálnou úrokovou míru. Jak ovlivní dlouhodobou reálnou úrokovou míru pouze něco dočasného, něco krátkodobého? No asi jenom o trošku, jo? Prostě ale neovlivní to stejně jako tady. Jo, jenom o trochu, jo? To znamená, že to ELM by se prostě jakoby taky šouplo, jo, na ELM2, ale ovlivnilo by to skutečně jenom o trošku.
jo, na tadyhle na R2. Jo, tady to šlo o hodně, tady jenom o trochu. To znamená to R, jo, takže to R vlastně má pouze malou změnu. Jo, když to řeknu ještě jednou, R, jo, tohleto R, to je dlouhodobá reálná úroková míra. Jo? To je to R, co máme tady. To je dlouhodobá reálná úroková míra. Takže když se vlastně něco, ta monetární restrikce bude dlouhodobá, to znamená bude trvat takhle dlouhodobě, no tak to asi hodně změní dlouhodobou reálnou úrokovou míru. Ale jak bude měnit dlouhodobou reálnou úrokovou míru něco, když se, to znamená ta monetární restrikce, když se stane pouze jakoby na dočasná, to znamená jenom krátkodobě, no tak asi moc ne, že jo, tu dlouhodobou. Protože je jenom krátkodobá, jo? Takže asi dlouhodobou reálnou úrokovou míru tu za stolik nezmění. To znamená, to R, když je vlastně dočasná, tak to mění jenom o trošku. Jo? Jenom malá změna tam je. Jo? Tak, to bychom měli vyřešený R. Teď pojďme na IS. Respektive nemám na mysli IS křivku, ale na úrokovou míru, která se značí IS, což je krátkodobá nominální úroková míra. Tak, jestli si vzpomínáte, tak vlastně ta IS, to znamená ta, jo, zase tady budeme pokračovat, jo, tady prostě pořád tu dlouhodobou monetární restrikci řešíme a tady bude pořád ta dočasná takhle dolů, jo. Tak, co se vlastně stane? Možná si vzpomínáte, že my jsme si vlastně úplně v tom prvním videu říkali, že ta IS, to znamená ta krátkodobá nominální úroková míra, která se IS značí, tak je spojená vlastně s trhem peněz. Jak vlastně vypadá trh peněz? Jo, to je prostě už obyčejný trh peněz, takže M množství peněz, I úroková míra, to je právě to naše IS. Jo? Tak, jo, a to IS, jak jsme říkali, je krátkodobá nominální úroková míra. Jo? Takže tady budeme mít MS, nabídku peněz, která je takhle daná, a MD, jo? Poptávkou penězí je klesajících a MS je v podstatě takhle daná jakoby na konkrétní množství peněz. Jo? Tak. No a teď v podstatě tady zase máme teda nějakou rovnováhu, že jo? IS1. Teď, když se vlastně dělá monetární restrikce, tak vlastně to množství peněz v ekonomice se sníží. Jo? To znamená, že monetární restrikce znamená, že Česká národní banka stahuje peníze z oběhu. Jo? Takže vlastně jakoby stahuje k sobě do trezoru. To znamená, to množství peněz v té ekonomice se takhle sníží. Jo? Takže z MS1 na MS2. A vidíme, co se stalo. Přesuneme se do nového bodu rovnováhy a tady bude IS2. Jo? To znamená, že to IS co? Jaký je závěr? Že IS roste. Jo? A jak jsme říkali, IS je tedy co? IS je krátkodobá nominální úroková míra. Jo? Ona je v podstatě jakoby vidět, že prostě když se něco bude dělat dlouhodobě, no tak ty krátkodobé veličiny to bude pochopitelně ovlivňovat, že jo? Jo? Takže a tady v podstatě máme zase tu monetární restrikci dočasnou. Tam to bude jak? Tady zase M, množství peněz, tady zase IS, jo? A tam to bude totiž úplně stejně. Jo? MS, nabídka peněz, MD, poptávka o penězích, takže MS1. Jo, tady máme teda nějaký ten výchozí bod, to znamená IS1, a teď se vlastně to MS zase šoupne, to znamená to množství peněz zase sníží na MS2, jo, a vzroste to zase na IS2. Jo, je to prostě úplně to samé. Jo, takže IS i v tomhle případě roste. Jo, tady je to vlastně daný tím, že prostě to IS je krátkodobá nominální úroková míra. No a na krátkodobý veličiny bude mít vlastně dopad jak dočasná monetární restrikce, no taky dlouhodobá, že jo. Taky dlouhodobá má dopad na krátkodobý. Jo, ale tady nahoře to bylo vlastně jakoby naopak. Jo, tady jsme měli dlouhodobou, tak dlouhodobá není ovlivněná něčím krátkodobým, že jo. Jo? Protože je dlouhodobá, ta se stahuje k dlouhému období, no tak krátký období je vlastně jakoby neovlivní. Jo, ale tady to byla dlouhodobá monetární restrikce, tak to už ji ovlivnilo. Jenže tady máme krátkodobou nominální úrokovou míru a ta je ovlivněna krátkodobou změnou, no a dlouhodobá změna, ta je jenom delší, že jo, takže ta taky tu krátkodobou ovlivní. Jo? Tak,
Takže to máme vlastně tu krátkodobou nominální úrokovou míru. Jo, a ona prostě roste v obou dvou případech. Jo? Protože tadyhle z krátkodobého hlediska, že jo, vzroste, protože je to dočasná monetární restrikce. No a tady se ta monetární restrikce provede, tady je považována za dlouhodobou, no tak z krátkodobého hlediska tu jest taky vzroste. Jo, a potom jakoby dál se bude ještě nějakým způsobem vyvíjet, ale každopádně vzroste, že jo. Jo? Tak. No a teď se vlastně podíváme na to, co se vlastně děje s takzvanou EL. Jo, což je vlastně, jo, máme EL, já tady napíšu EL, jo, EL je vlastně dlouhodobá nominální úroková míra. Ta EL, ta se vlastně vztahuje k trhu ostatních finančních aktiv, to znamená jakoby k ceny papíru. Vzpomínáte si, jo, jak se vlastně počítá vlastně úroková míra? Úroková míra vlastně jakoby znamená, že když mám prostě cenný papír a ten má hodnotu 20 korun a já z něj dostanu úrok 10 korun, jak teda počítám tu úrokovou míru? No jako 10 lomeno 20, až to vynásobím stem, ne, abych dostal procenta. Jinak řečeno, 10 lomeno 20 je kolik? To je žádná C5, krát 100 je 50, takže 50%. Jo, a vidíte, že mi to sedí, jo? Mám prostě, koupím cenný papír za 20 korun, no a dostanu úrok 10 korun, což je 50%, jo? Jo, jinak řečeno, když mi někdo prodá 20 a řekne, tvůj úrok bude 50%, tak je to 50% z té 20, což je těch 10. Jo? Takže naopak, když mi někdo řekne, hele, tady budeš mít cenný papír za 20, dostaneš úrok 10 korun, jo? Cenný papír za 20 korun, dostaneš úrok 10 korun, no tak to znamená, že na tom vydělám 50%, že jo? Jo? Polovinu z té 20, to má 10 korun, jo? No, nehledejte v tom žádnou složitost, jo? Tak, a teď vlastně se budeme sledovat tady, co se jakoby bude dít. Tohleto je zase jakoby, nebo byla, jo, my to teď propojíme, tohle a tohle. Tohle vlastně byla jakoby krátkodobá, nebo takhle, tohleto byla dlouhodobá monetární restrikce. To znamená, že se to takhle šouplo. A co to vlastně znamená? Tahleta nabídka peněz vlastně znamená to, kolik lidé u sebe ve skutečnosti drží peněz. Poptávka je to, kolik chtějí držet. Jo? Takže MS je to, kolik skutečně drží, MD je to, kolik chtějí držet. Teď jsme v tomto bodě, to znamená, lidé drží přesně tolik, kolik chtějí držet, protože se to protíná. Teď se MS šoupne sem. Teď vlastně jsme pořád na této úrokové míře, než se dostaneme do toho nového bodu rovnováhy. To znamená, že lidé vlastně drží tolik, ale chtějí držet víc. Jo? Protože ta poptávka bude tady pořád, jo? Ta poptávka se nemění. Jo? Takže lidé drží tolik, tadyhle na TMS drží tolik peněz, tadyhle, jo, řeknu drží 30, ale chtějí držet, poptávka je tady, třeba 50. To znamená, že vlastně oni budou dělat co? No drží v peněžence 30 korun, ale chtějí tam mít 50. Takže začnou prodávat cenný papíry. A když prodávám cenný papíry, jo, takhle to začne dělat spousta lidí a začnou prodávat ty cenný papíry, tak se stane co? No když něco prodávají, tak cena pochopitelně půjde dolů, že jo, protože na trhu těch cenných papírů bude spousta, no když je něco spousta, že jo, tak cena klesá, že jo. Jo, takže tahle cena, ta 20, začne klesat. No když ta 20 klesne a těch 10 zůstane stejných, co se stane s tímhle výsledným číslem? No ale když to klesne, tak to číslo je vlastně pojede nahoru, ne? Jo, to má tady bude, já nevím, třeba 10 lomeno 15, jo? Tak tady bude vyšší číslo, že jo? Jo? Takže tady to číslo vlastně zroste. Takže IL, jo, závěrem vlastně je, že IL roste. Jo? Tak, jenže co se jakoby bude dít tady? Tady zase budeme taky řešit, jo, IL, to znamená tu dlouhodobou nominální úrokovou míru, ale zase tady máme jakoby nějakou krátkodobou změnu. Jo, to znamená zase se to teda počítá 10 lomeno 20 krát 100 třeba, jo, je 50%. A tady máme vlastně jakoby krátkodobou změnu, to znamená lidi, teď se jakoby zase ta MS pošlupne tady odsaď sem, jo, to znamená, teď jsme tady, lidi vlastně teď držej 30 a zase chtějí, protože poptávka je tady, jo, ta MS už tady není, jo, to už je tady, jo, takže poptávka je tady, takže lidi chtějí držet 50, jo, jak jsme říkali, poptávka je to, kolik lidí chtějí držet, MS je to znamená, ta nabídka peněz je to, kolik lidé skutečně drží. Jo, to znamená, teď by tam zase vznikl jakoby ten rozdíl, protože při téhle úrokové sazbě
lidé vlastně drží 30, ale chtějí 50. Jenže oni vědějí, že je to pouze dočasný, to znamená, oni s tímhletím nebudou dělat vůbec nic. Oni nebudou prostě prodávat cenný papíry, jo? Protože oni vědí, že se ta chvíli se vrátí zpátky. Jo? To znamená, IL se v tomhle případě nemění. Jo? IL se nemění. Jo? Protože oni vědí, že se zase vrátí zpátky, no tak nebudou nic dělat. Jo? Jenom počkají, až se tohle zase vrátí zpátky a zase budou v tomhle bodě. Jo? A zase poptávka se bude rovnat nabídce. Jo? A zase v tomhle bodě lidi budou držet přesně to, kolik chtějí držet. Jo? Tak. Takže to je vlastně závěr. IL roste, IL se nemění tadyhle v tom případě. Jo? Takže jinak řečeno, v té monetární restrikci v té dlouhodobé to IL roste a v té dočasné monetární restrikci IL se nemění. Jo? Tak, teď se podíváme, co se děje s očekávanou inflací. Jestli si vzpomínáte, my jsme si jakoby říkali u očekávané inflace, která se značí PE, tak jsme si jakoby už dřív vlastně v tom jednom videu říkali, že když vlastně si namalujeme ten model IS, ELM, to znamená produkt, jo, tady máme vlastně to R, tady je to ELM a tady je to IS, tak my jsme si vlastně říkali, že když uvažujeme změny očekávané inflace, tak jsme si jakoby říkali, že když očekávaná inflace roste, tak ta křivka ELM se posouvá sem. Tady když to očekávaná inflace roste. Jenže my potřebujeme, aby se ELM posunula sem, že jo? Protože tadyhle nahoře jsme jakoby měli, že jo? Že se posouvá tímhletím směrem. A co to teda logicky musí znamenat? No to znamená, že vlastně když očekávaná inflace roste, tak ELM se posouvá sem, ale my potřebujeme, aby se posunula na druhou stranu. To znamená, musí klesat. Jo? To znamená, ta inflace musí v tomhle případě klesat a to způsobí posun ELM z ELM1 na ELM2. Jo? A což je ten náš případ, to je ta monetární restrikce. Jo? Musí klesat. A protože je to dlouhodobý, jo, tak lidi prostě se tomu začnou přizpůsobovat, ta ekonomika na to začne reagovat a skutečně ta inflace, ta očekávaná, to PE, jo, ta značka PE začne klesat, jo, ta očekávaná inflace. Protože je to dlouhodobý. Co se ale stane, tadyhle v tom případě, když to jakoby, jo, bude jenom krátkodobý. No tak jakoby, jo, ten závěr nebo ten graf vlastně bude úplně stejný, že jo, ELM, IS a zase to ELM se vlastně šoupne, jo, z ELM1 na ELM2, ale podstatou je, že ono, jak je to krátkodobý, tak lidi nebo ta inflace na to jakoby a ta ekonomika na to zas tak reagovat nebudou. Jo, to znamená, tato inflace, to PE, jo, se v tomhle případě, jo, sice změní, ale jenom o trochu, jo, bude tam jenom malá změna. Jo, zase jenom proto, že je to prostě dočasný, jo, tak jako lidi na to nebudou moc reagovat, jo, ani ta ekonomika, to znamená ta očekávaná cenová hladina se prostě jako moc měnit nebude. Jo, ty lidi jakoby, jo, to očekávání té cenové hladiny jako nebudou prostě nějak přehánět, že jo, protože je to jenom krátkodobý, ono se to zase vrátí zpátky, že jo, je to jenom dočasný, jo. Tak, to jsme měli vlastně, co se stane s inflací, jo. Tak, teď musíme vyřešit, co se stane s takzvanou splatnostní prémií. Tak, tady v podstatě, když tak by asi bylo dobré, aby jsme si to shrnuli, to, co jsme si jakoby doteď říkali. Takže my jsme si vlastně jakoby nejdřív říkali, tadyhle, co se stane s R. Tadyhle R poroste, jo, protože se to vlastně takhle šouplo. Jo, tak R poroste, IS taky roste a IL taky roste, jo, takže máme R, IS, takže R, IS, IL, jo, a R teda roste, IS taky roste a IL, s tím se děje co? To taky roste. Jo, všimněte si, že jakoby ta monetární restrikce, ta dlouhodobá, prostě způsobí, že všechny ty veličiny rostou, jo, protože oni jakoby rostou bez ohledu na to, jestli jsou krátkodobí nebo dlouhodobí. Jo, protože tohleto R jsme si jakoby říkali, že to je dlouhodobá reálná úroková míra.
Tohleto IS, to byla krátkodobá nominální úroková míra a tohleto IL, to byla dlouhodobá nominální úroková míra. Jo, a všimněte si, že prostě, když je ta monetární restrikce dlouhodobá, no tak to pochopitelně ovlivní úplně všechno, protože je to dlouhodobý. Takže to ovlivní jak ty dlouhodobé věci, tak ty krátkodobé věci. Jo? Ty dlouhodobé úrokové míry, tak i tu krátkodobou. Jenže tady, když se napíšeme R, IS, IL, tak naše závěry byly jaký? R pouze malá změna, IS roste a IL se nemění. Jo, takže my jsme tam vlastně měli, že teda R malá změna, jo, tam jsme vlastně měli teda, tadyhle, se podíváme, malá změna, takže tady jakoby to rostlo a tady to vzrostlo jenom o trochu, jo, to znamená malá změna, to znamená jakoby malý růst, jo, můžeme napsat, jo, malý růst, jo, IS, jo, tam se vlastně jakoby dělo co, tam to rostlo a IL, tam se vlastně jakoby dělo zase co, tam vlastně jakoby nebyla změna, jo, to IL se neměnilo. Jo a zase všimněte, tohle to jsou ty dlouhodobé věci, jo. Když je něco pouze dočasného, tak ty dlouhodobé věci to buď neovlivní vůbec, a nebo jenom o trošku, jo. Jediný, co to ovlivnilo, je to IS. A proč? Protože IS je krátkodobá nominální úroková míra. To znamená, ta dočasná věc to ovlivnila, jo, tu krátkodobou věc ovlivní hodně. To znamená, IS skutečně roste. A ty dlouhodobí, ta krátkodobá věc pochopitelně ovlivní jenom trošku. Jo, buď trošku, což jako tady máme to R, a nebo vůbec. Jo? Takže ono to jakoby dává i svým způsobem jakoby smysl. Jo? Takže když jsme měli tohle, takže tady jsme vlastně probírali tu dlouhodobou monetární restrikci, tak to znamenalo, že vlastně všechny tak ty dlouhodobé veličiny to vlastně všechny ovlivnilo hodně, protože je to dlouhodobý, jasný, no a ty krátkodobí to muselo taky hodně ovlivnit, že jo? Protože je to dlouhodobý, to znamená v tom krátkém, nebo hned potom, co se to jakoby stane, tak to taky začne ovlivňovat ty krátkodobí, jo? Takže to ovlivňuje vlastně úplně všechno. Ale tady vidíme, že vlastně jakoby ta monetární restrikce, ta dočasná, ta vlastně způsobuje jakoby to, že jo, se ovlivňují vlastně jo, jakoby jenom ty krátkodobí úrokové míry a ty dlouhodobí, ty buď jenom trochu, anebo vůbec. Jo? Tak, a ještě jsme vlastně tady měli, že jo, že očekávaná inflace, že klesá. A tady jsme měli jenom malou změnu. Jo, zase, když to bylo prostě ta monetární restrikce dlouhodobá, tak to hodně ovlivní tu inflaci, když prostě jenom dočasná, tak zase jenom o trošku. Jo? Tak a teď musíme vyřešit hlavně to MP. Jo? Tak. Tady máme jakoby malá změna, to znamená malý pokles. Jo, můžu napsat. Jo, kde ono to jakoby klesá a tady to klesá jenom o trochu, jo. Tak, a teď na základě tohoto ovlivníme, co se stane s MP. Jestli si vzpomínáte, tak vlastně MP je součástí takové ty rovnice R minus IS se rovná MP minus PE. Tak, a co my víme? Dejme tomu, já tam dosadím nějaký konkrétní čísla, jo, aby jsme si to zkusili trochu představit. Třeba 20 minus 10 se rovná 20 minus 10. Jo, ty dvě strany se pochopitelně musí rovnat, jo, protože tadyhle rovná se. To znamená 10 se rovná 10. Tak, a rovná se nám to, OK. Tak, a teď se stane co? Teď my víme, že R roste. To znamená, dejme tomu, že to vzroste to R na 25. IS víme, že taky roste. Dejme tomu, že to roste na třeba 12, jo? To znamená 20 na 25, to R vzrostlo, jo? R teda roste a je to z 20 třeba na 25 a IS taky roste, to znamená IS zmíšíme z 10 třeba na 12, jo? Tak MP, to budeme řešit, kolik bude, a tohleto, ta očekávaná inflace, ta klesá, jo? Tak dejme tomu, že z 10 třeba na 9. A teď je otázka, kolik musí být tadyhleto MP, kolik je to MP, aby se to pořád rovnalo. Tak 25 minus 12 je kolik? To je, jestli se nepletu, nějakých 13. Kolik teda musí být tohleto, to MP? Musí vzrůst nebo klesnout? No tak tady vlastně, jaký číslo tady musí být, aby když od něho odečteme 9,
tak aby jsme dostali 13. No, tak tam musí být, si dobře počítám, 22, ne? 22 minus 9 je 13. Jo, takže vidíme, že to MP vzrostlo, jo, z 20 na 22. Takže MP roste. Jo? Tak. A co se stane tady? Zase to samé R minus IS se rovná MP minus PE. Tak, zase víme, že R, no, dosadíme teda zase konkrétní čísla, jo. Dejme tomu, že zkusíme to samý, 20 minus 10 se rovná 20 minus 10, zase bychom viděli jen ty vztahy, jo. Takže 10 se rovná 10, rovná se to OK. Tak a teďkon, co R-ko? Pouze malá změna, jo, to znamená, dáme to z 20, malý růst, jo, tady máme malá změna, malý růst, to znamená R-ko je 20, a když je tam malý růst, tak to dáme třeba na 21, jo. IS je co? IS roste. To znamená, dáme to, zkusíme to IS 10 na 15 třeba. Jo, prostě to zrostlo o hodně. Jo? Tak, MP to řešíme a minus, co se děje s očekávanou inflací? Malý pokles, jenom o trochu to poklesne. Jo? To znamená, z 10 dáme na 9. A otázka je zase, jaký tady musí být číslo, aby se to rovnalo. 21 minus 5, jestli se nepletu, tak to je 6. Jaký číslo tady musí být, aby, když od toho odeš tu 9, aby vyšlo 6. No tak tady, jestli dobře počítám, tak tam asi bude 15, ne? 15 minus 9 je 6. Jo, a vyjde nám to. To znamená, to MP se muselo změnit na 15, aby byla zachovaná ta rovnost. To znamená, MP bylo 20 a teď na 15. Z 20 na 15 to je co? Že MP klesá. Tak, a to máme v podstatě jakoby všechno vyřešený. Jo, to znamená, máme ty naše závěry jsou tady a tady. Jo, a tohle to platí pro tu monetární restrikci dlouhodobou a tohle jsou ty naše závěry pro tu monetární restrikci krátkodobou nebo dočasnou, můžeme říct. Jo. Zase ještě jednou opakuju, všimněte si, že tady prostě je dlouhodobá. Jo, hlavně tady, jo, je prostě ta dlouhodobá monetární restrikce, takže vlastně jak krátkodobí, tak i dlouhodobí věci to prostě mění hodně. Jo, prostě roste to, tadyhle vidíme. Tady naopak, u těch věcí, jo, vidíme, že zase ta krátkodobá změna, ta dočasná monetární restrikce mění hodně pouze ty krátkodobí věci a ty dlouhodobí mocné. Jo, vidíme, že ani inflaci to jakoby moc nezměnilo, že jo. Tady zase inflaci to ovlivnilo hodně, že jo, protože to bylo dlouhodobý. Jo, a potom ještě jsme museli vlastně vyřešit, co se děje s tou, jakoby s tou splatností prémií, jo, takzvané MP, jo, takže tadyhle MP roste a tady MP klesá. Jo, takže když je vlastně monetární restrikce dlouhodobá, tak MP roste a když jakoby dočasná monetární restrikce, tak MP klesá. Tady tohle to jsou teda závěry, tyhle ty dva, to jsou závěry pro monetární restrikci dlouhodobou a tohle to jsou závěry pro monetární restrikci dočasnou.